A little longer than a few minutes later. Schlappi, schlappi! Pojď, pojď, pojď! Dobrý! Nevadí, nevadí. A doleva nahoru, jo? Chce se mi zvracet. Jedeš dobře, dobře, v pohodě. Dobrý, jeď, jeď. A doleva nahoru, jo? Nevadí, zatím to nikdo neprojel. A doleva nahoru, jo? Po cestičce. Jo, jo. A pak levá nahoru. Krásný. Get Baron Barrel season and half can. Oh God! Danny, stay on your bike! Nepůjdu s tebou. Já jsem tvůj otec. Ne, to snad ne, to není pravda. Klopky, dupej, dupej, dupej. Pěkný, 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 a levá nahoru. Hezky, pěkně. Styl. Pizděc, vole. Ano, ano. Pěkně, elegantně. Pojď. Já se taky vám budu. Je to smrtelná hranice u tebe. Dobrý, seš? Řekl jsem strom, kurva! Vítám vás u dnešního videa. Dnes si zacvičíme hodně jemnou jogu na odbourání stresu.